Zajímá vás, jak si tenhle zpěvák zničil kariéru pomocí jednoho debilního tweetu? Pokud ano, sedněte si, vemte si něco k pití a něco dobrého k snědku, protože právě teď začíná. Na touto dvojkou se začaly stahovat mračna již 7. května 2012, kdy Eminem post Hailey a Machine Gun Kelly se k této fotce vyjádřil, cituji slovami, že jeho dcera je hot as fuck, ale dodal tam taky, jakoby, že to myslí v té nejvíc s respektem a že to nemyslí jako nějak zlé, protože Eminem je král. No, i když si to zatím neuvědomil, tak tato fotka bude hlavním hnacím pilířem celého tohohle konfliktu. Ale prozatím byl vlastně docela klid. Machine Gun Kelly nepřímo obvinil Eminema z toho, že ho zakázal na Shade 45. Stalo se tak v říjnu 2015. Pravděpodobně to bylo kvůli jeho tweetu o Hailey. Jenom pro urovnání, Shade 45 je hiphopová rozhlasová stanice, kterou založil sám Eminem, takže je vlastně docela jasný, že v tom měl asi prsty, protože Machine Gun Kelly měl blbý řeči na jeho. V březnu roku 2018 vychází od Tech 9 písnička s názvem No Reason, která byla nahraná společně na featu s Machine Gun Kellym. Kellyho část, co tam byla, tak obsahovala tento úryvek. A posluchači vlastně shledali to, že to je mířený na Eminema, protože to navazuje na Eminemův song A Rap Gold. Takže tohle to už se dá považovat jako jedna z klíčových chyb, která zapříčinila to, že se mu zhroutila kariéra. – 31. srpna roku 2018 se Eminem napřímo pustil do Machine Gun Kellyho. Když před nějakou dobou vyšlo jeho album Revival, který bylo vlažně, ale spíše kriticky přijato, tak Eminem po nějaké době vydal album Revival. Fanoušci rapu se radovali z návratu této detroitské legendy. Nicméně ve spolupráci s Royce da 5'9" ve skladbě Not Alike v ní Eminem přímo míří na Machine Gun Kellyho. Zmíní ho tam a kritizuje jeho komentáře na Hailey a jeho skrytý útok ve skladbě No Reason. Přestože napětí mezi těmito rivaly už delší dobu rostlo, toto je prvním případem, kdy rapper podnikl přímý útok na Machine Gun Kellyho. Dostáváme se do 3. září roku 2018. Zde už to začne být pěkně ostré. Machine Gun Kelly vydává skladbu Rap Devil, což je diss track na Eminema. A v něm přímo obvinuje Eminema z toho, že je zahořklý a neschopný držet krok s dobou a že taktéž způsobil zakázání v rádiu Shades 45. Je taktéž dobré zmínit, že to byla první reakce od rapera na album Kamikaze, což vedlo mnoho lidí k otázce, zdali Eminem odpoví. A taktéž odpověděl. 7. září roku 2018 Eminem ukázal část z Machine Gun Kelly diss tracku. S teoriemi, že Eminem plánuje vydat nějaký diss track na něj, přišli fanoušci hnedka po vydání té skladby Rap Devil. Ale nakonec samotný Shady vlastně ukázal, že to nejsou jenom teorie a že jeho diss track je v plném proudu a už jenom z toho instagramového streamu si hodně lidí řeklo, že Machine Gun Kelly je víte kde. Kurva! Do prdele! Já to nezvládám! A je to tady. 14. září roku 2018 Eminem vydává Kill Shot. Machine Gun Kelly momentálně zažívá největší bídu v jeho životě. Eminem si tam střílel z jeho vzhledu a taktéž nedostatku komerčního úspěchu. To, co Machine Gun Kelly tvořil několik let, tak to Eminem udělá za jeden track. A to se rýmovalo. Takže dejte like a odběr. A tento hit v té době, kdy vyšel, dosáhl rekordu v nejvíce přehráních v prvních 24 hodinách. V těch zhlédnutí bylo 38,1 milion. Machine Gun Kelly potom tweetnul odpověď, kde říkal něco v tom stylu 2 týdny a 3 rozhovory později. Nepodařilo se mi dohledat, co přesně tím myslel, ale myslím, že se ho snažil potopit. A se mu to nevydařilo, protože ten diss track slavil takový komerční úspěch, že Machine Gun Kelly byl potopen sám na dlouhou dobu. A teď už to bylo jenom kopání Machine Gun Kellyho okolo sebe. Je dobré zmínit, že Eminema ponižoval na jeho koncertech, což mu jeho publikum neodpustilo a začalo na něj bučet. Fuck yeah, dude, everyone fucking get on the fucking shoulders of some strong, sweaty guy and fucking crowd surf on up here.
Poté o pár dní později prohlásil v rozhovoru pro Breakfast Club, že Eminemův nový track je mimo realitu a taktéž uvedl, že má připravený další diss track, ale nechává se ho prozatím stranou. No, ten diss track už nikdy nevyšel. Potom se Machine Gun Kelly ohledně tohoto tématu totálně odmlčel a už nikdy nevyšel žádný další diss track na Eminema. A kde je Machine Gun Kelly teď? Z Machine Gun Kellyho se stal teplý člověk. Z Machine Gun Kelly přesedlal na rock a metal a spolupracoval taky s Corey Taylorem, ale Corey Taylor po nějaké době ho poslal totálně do prdele. A Eminem, ten je furt na vrcholu a v největších silách. Tak dámy a pánové, a je to tady. Jsme u konce dnešního videa. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, tak zanechte odběr a nebo like, který mě podpoří daleko víc ten like, ale i ten odběr by se hodil. No, nebudeme dělat drahoty. A doufám, že toto video sdílíte třeba mezi své kamarády, který o tomto beefu nevědí, aby se třeba dozvěděli něco nového. Každopádně ještě jednou vám děkuji za zhlédnutí dnešního videa a uvidíme se brzy u dalšího.